Dámy a pánové, dovolte, abych vás uvítal na tiskové konferenci České lékařské společnosti. Asi víte, že jsme tento týden měli dokonce dvě tiskové konference. Tato je neméně důležitá jako ta úterní, která byla o infekci, o rizikovém chování dětí a adolescentů. Organizuje společnost praktických dětských lékařů paní doktorka Šepková a další panelisty máte na pozvánce, takže doufám, že vás téma zaujme a že o něm napíšete. Moderovat bude paní doktorka. Tak, já děkuji za úvod, přeji vám hezké ráno. Já jenom tak úvodní větu, pak abychom rychle skutečně, a měli jste prostor na dotazy, přestože se bojuje s infekcí COVID, tak nemůžeme rezignovat na další závažná témata, kterými se zabýváme ve svých praxích, a proto jsme zvolili i toto téma, i vzhledem k tomu, že se v rámci ordinací praktických lékařů updateoval manuál nebo návod na vyhledávání rizikového chování dětí a dorostu. To znamená, není to nová záležitost, ale upravená do v podstatě i dnešních podmínek, tak jak víte, že návykové chování lidí se mění a jsou nové formy a musíme za návykové chování považovat i kuřáctví či alkohol, který bohužel je v naší společnosti velmi tolerován. A tímto tématem se zabýváme samozřejmě my, zabývá se tady po mé pravici dlouhodobě a je to vlastně hlavní autor manuálu už od počátku pan doktor Kabíček, předseda České dorostové společnosti pod Českou lékařskou společností a samozřejmě se zabývají i státní orgány, proto tady máme paní náměstkyni ministra zdravotnictví paní doktorku Alenu Šteflovou a národní protidrogovou koordinátorku paní magistru Jarmilu Vedralovou a je jistě na snadě, že takto společně musíme skutečně spolupracovat a vytvářet prostor pro to, aby naše děti měly jiné zájmy, než teda únik k návykovým látkám. Takže já už dál nebudu prodlužovat úvod a poprosím paní náměstkyni Šteflovou, aby se ujala slova. Takže dámy a pánové, tak jak jsem byla vyzvána, já bych ráda tady tlumočila teď v tuto chvíli právě to, co bylo řečeno, prevence rizikového chování dětí a adolescentů určitě je prioritou Ministerstva zdravotnictví a já bych tady pár slajdech ukázala, jakými aktivitami a vlastně postoji také tady to, k tomuto tématu Ministerstvo zdravotnictví přistupuje. Začnu čísly, tak jak je to důležité si hned na začátku říci, kde se asi vůbec nacházíme. My pro oblast tabáku, alkoholu, ale i dalších indikátorů, které nějakým způsobem charakterizují naši dětskou populaci. Využíváme tady té WHO studie mezinárodní, která právě ten životní styl dětí popisuje a je to teda už ten vzžitý název HBSC. A máme především možnost vlastně usledovat určité trendy, jak právě to chování se mění. Jsou to čtyřleté vždycky intervaly prostě této studie. Musím říci, že vlastně třeba v roce 2010 jsme opravdu byli mezi pěti zeměmi, které byly na tom nejhůře právě v oblasti kouření. Vidíme také, že i dívky potom v té poslední době pak převyšovaly tu chlapeckou populaci v tom návyku nebo prostě v tom kuřáctví. Nicméně se můžeme podívat, že ten trend je do určité míry pozitivní a to jak v té pravidelném kouření, kdy tedy se opravdu dochází k poklesu a vlastně roku 2018 máme pro obě ty kategorie 11% dětí, které to takto udávají. Dokonce, protože těch indikátorů je dalece více, tak třeba i to pravidelné denní kuřáctví udává 8% chlapců a 7% dívek ve věku 15 let. Z tohoto bychom měli teda mít třeba i radost, že se nám cosi daří, ale ono to tak úplně není, protože prostě na trh přichází nové formy které tabákových výrobků, které jsou mnohdy možná brány jako takový ten modernější trend a děti na to reagují a reagují na to opravdu masivně, takže naopak již 60% studentů 15-16 letých podle studie SPAD opravdu užilo v životě elektronické cigarety a také vlastně se dostává
i ta další forma zahřívaného tabáku, které třeba používá 6% dětí v posledních 30 dnech. Takže ono to tak úplně není a vlastně je to jenom přesun vlastně teda toho, té zkušenosti a toho prostě té obliby vlastně do jiné kategorie vlastně tabákových výrobků. Rovněž u alkoholu tam vůbec, když bychom šli do historie právě toho, té komparativní studie, tak tam po dlouhé roky a minimálně po ty dvě předešlé tedy studie, té periody 2010-2014, Česká republika v obou těch kategoriích opravdu zaujímala naprosto ty nejpřednější příčky v tom negativním smyslu. I tady můžeme mít trošičku pocit, že se nám daří, alespoň v tomto, i v tom mezinárodním srovnání se dostává trošičku níže, ale pořád, já myslím, že vidíme 15-letých, téměř 50% 15-letých dívek a něco a stejně chlapců vlastně konzumují pravidelně alkohol v posledních 30 dnech, nebo prostě udávají tak spíš jakoby alkohol v posledních 30 dnech. Zase těch indikátorů sledovaných je mnohem více. Opilost, alespoň dvakrát v životě, zase nemůžeme být značeni z toho, že čtvrtina chlapců 15-letých prostě tento údaj udává. Takže máme co zlepšovat a prostě se vlastně na tomto poli, i když se nám ty čísla trošku přeskupují, tak nám nemohou ale dát ten pocit, že opravdu se něco velkého děje. A tak, jak už tady bylo paní předsedkyní Šepkovou řečeno, ta vysoká tolerance k těmto návykům české společnosti je prostě toho podtext a bez toho asi se nehneme dál. Toto je potom opravdu to srovnání všech těch tří hlavních komponent, na které dnes cílíme, kouření, užívání konopí a opilost, vlastně tak, jak nás to řadí potom v tom mezinárodním srovnání, těch dat máme opravdu mnoho, je i také dalece i více těch studií, ale podívejme se, jsou to studie, které vlastně zahrnují zhruba 45 států, především evropských, ale i Amerika, Kanada a tak dále. Jsou tam, vlastně se dostáváme někde tak do té jedné třetiny, někde jsme i v té první polovině zase v tom negativním smyslu a ani to nám nemůže dělat nějakou velkou radost. Co s tím můžeme dělat? I to mezinárodní prostředí nám dává zase určité návody a metodiky, jakými intervencemi a jakými vlastně aktivitami nejefektivnějšími můžeme změnit tady tyto trendy. Pro oblast alkoholu je poměrně nedávno představený program SAFER, který cílí opravdu na to, jak to prostředí celoevropsky změnit. A chtěla bych říci, že tam jsou tři velmi důležité komponenty, které jsou bez diskuze ty nejefektivnější, a to je dostupnost, cena a reklama, omezení reklamy na tyto výrobky. A platí to nejenom o alkoholu, ale také o tabáku. Tam prostě opravdu, tam je ten hlavní efekt. Nicméně zprostředkování dostupnosti, screeningu, krátkých intervencí a léčby je určitě velmi důležitý faktor a to je to, na co vlastně míříme i my dnes právě i tím představovaným manuálem, jak prostě tady tuhle tu oblast podpořit. Zrovna tak Empower, to je už potom vlastně zase metodika, která byla dokonce vydána v souvislosti s rámcovou úmluvou o kontrole tabáku, kterou, jak víte, je vlastně ten nejzákladnější a také i nejlegálnější vlastně dokument vůbec, který byl i z pohledu WHO kdy vydán. Česká republika se k němu přidala až v roce 2012, ale zaplať pánbu za to a tak také i tam vedle teda toho, co už bylo řečeno k tomu alkoholu, i tady ale také platí, že je nezbytné vlastně zajistit tu nabídku pomoci při odvykání užívání tabáku a vůbec ochrana před tabákovým kouřem a podobně. Takže opět i tady určitě je možné a také i vlastně Česká republika tyto komponenty i toho Empower vlastně naplňuje i ve svých strategických dokumentech a vlastně také i reportuje do tomu mezinárodnímu prostředí, jak vlastně na tom jsme. Co my opravdu můžeme pro věc udělat a jakými aktivitami přispíváme k tomu v té prevenci rizikového chování? Naznačila už jsem tady ty strategické dokumenty. Vlastně Zdraví 2020 jako materiál nebo dokument, kterým jsme pracovali v podstatě tu minulou, řekněme minulých 5-6 let, je také měl vlastně přímo jeden akční plán, který se přímo na rizikové chování vlastně zaměřoval.
Ale my pokračujeme i v té nové koncepci, což je strategický rámec zdraví 2030. Tady máme implementační plán zase cílící na prevenci, ochranu, podporu zdraví a také na zvyšování zdravotní gramotnosti. A i v rámci tohoto strategického rámce a tohoto implementačního plánu, který je v současné době rozpracováván, opravdu cílíme také, jak podchytit rizikové chování. Na jednu stranu je to dokument, se kterým počítáme pro vyjednávání čerpání evropských fondů. Nevíme, jak vlastně i situace COVID tuto oblast ovlivní, nicméně určitě je to nějaký strategický rámec, se kterým budeme pracovat, ať už to dopadne jakkoliv. Nejdůležitější je nepochybně legislativa. Myslím, že přijetí zákona v roce 17 číslo 565, tedy o ochraně zdraví před škodlivými účinky návykových látek, byl nesmírně důležitým mezníkem a krokem, který opravdu zejména v té oblasti tabáku opravdu to prostředí se snaží narovnat a myslím si, že už dneska ani už ustaly i ty debaty o jeho oprávnění. Opět ale jenom bych chtěla upozornit, že jsme se tam hodně zaměřovali především na ten tabák a ty další komponenty nám tak trošku v té účinnosti z něj možná nebyly tak posíleny jako v té oblasti kouření. Ministerstvo má za úkol hlavně i tu koordinační roli a tu naplňuje nastavením mezirezortních pracovních skupin, protože to není opravdu jenom věc rezortu zdravotnictví, tam myslím si, že jak málo kde jinde nezbytná prostě součinnost dalších rezortů a jsou tady kolegové, paní magistra Kostelecká, celý tým ministerský, který opravdu tady zajišťuje tyto pracovní skupiny, jak pro tabák, pro alkohol, související reformy, které probíhají už v oblasti psychiatrie, ale také reforma primární péče, o které tady ještě dneska budeme, nebo vůbec o té oblasti primární péče a úloze praktických lékařů pro děti a dorost budeme hovořit. My to také podporujeme i finančně, dotační projekty existují v oblasti primární prevence, je to spíše ale doplňková oblast. Ale co je hodně důležitého, že na to nejsme pochopitelně sami, máme tady instituce, které jsou v té působnosti ministerstva, ať už Státní zdravotní ústav, kliniky adiktologie, kde je v rámci tady první lékařské fakulty ustaveno jak Centrum veřejného zdraví se zaměřením na alkohol, tak na tabák a určitě bychom měli vyjmenovat i další v oblasti třeba krajských hygienických stanic a oblasti teda orgánů ochrany veřejného zdraví působí také celá řada prostě týmů, které se na toto téma zaměřují. Nicméně dnes také je to asi oblast, která je trošku narušena právě teda v této určitě byla, nebo ta aktivita není teď v době COVID tolik podpořena. No a mezinárodní spolupráce je něco, co my musíme i dokonce naplňovat, jako je rámcová úmluva o kontrole tabáku, ale zároveň je to pro nás nějaký apel, který nám dává jednak tu monitorující část, která nám ukazuje, kde se nacházíme a na druhou stranu je to prostě také i naše jakési ujištění, že jdeme tou správnou cestou, kterou jsme nastoupili. Tohle je jenom ten příklad těch projektů dotačních, opravdu je to doplňkové, není jich mnoho. Chtěla bych ale říct, že pro tu oblast, které se tady věnujeme, je to spíš Ministerstvo školství a mládeže, které toto víceméně vypisuje více. Vůbec dotační programy se víceméně omezují finančně, možná i ty výběry těch priorit, není to úplně jednoduché, takže tady to je spíš pro nějaké dokreslení toho, kde také se ministerstvo pohybuje a je to spíše teda cíleno na takovou tu, na to také to podněcovat a jaksi vybízet i ty instituce a organizace, aby vlastně sami oni byli aktivní a vlastně se v této oblasti nějakým způsobem realizovali. My opravdu kráčíme více takovou tou metodikou společnou, celonárodní, celoplošnou a to je určitě manuál. Není to první jeho verze, vlastně první byla v roce 2006, pak byl aktualizován manuál v roce 2012 a dnes teda jsme tady před představením manuálu už aktualizovaného pro toto období. Jmenuje se manuál krátké intervence v oblasti návykových látek v praxi praktického lékaře pro děti a dorost, kam také míří a kde právě pomocí praktických lékařů především bychom chtěli usnadnit tu identifikaci těch dětí a dospívajících, které nějaký problém s tím prostě mají a předpokládáme a o tom
tom tady budeme hovořit, aby vlastně se dostal do těch praxí co nejdříve a nejvíce. A zkrátka proto také jsme i ministerstvo podpořilo finančně vznik tohoto manuálu. Ještě jenom poslední slide. My vlastně i z toho zákona o číslo 65, tedy o ochraně zdraví před škodlivými účinky, v paragrafu 26 dokonce ten zákon úkoluje zdravotnické pracovníky povinností, že vlastně musí u pacientů, kde je tady to zdůvodnění, že se tam prostě něco děje, opravdu tu orientační diagnostiku rizikového a škodlivého užívání návykové látky vlastně udělat. A zároveň dokonce i je dalším teda odkazu tohoto paragrafu potom je, že musí užít právě tu krátkou intervenci. Takže toto je vlastně něco, co je tady zákonem provedeno nebo zákonem dáno, ale vlastně tady tento manuál by měl být právě ten nástroj, kterým také vůbec praktickým lékařům tady tuto zákonem uloženou povinnost vlastně vůbec umožňujeme naplnit. Takže já doufám, že se tak stane a že to bude nástroj, který prostě bude opravdu využíván a pomůže nám v té intervenci právě toho, jaksi toho ovlivňování toho rizikového chování našich dětí. Děkuji za pozornost. Já taky děkuji a poprosím hned, aby navázala paní magistra Vedralová. Děkuji. Dobrý den všem, dámy a pánové. Já děkuji za pozvání na tuto tiskovou konferenci. Já jsem velmi ráda, že se daří konečně dostat k pediatrům tento aktualizovaný nástroj, který už mají k dispozici od roku, myslím, 2004, bylo první vydání tohoto manuálu. Považuji to za velmi důležité i z toho důvodu, jak už bylo řečeno, že ta péče nebo přístup vlastně k dětem ohroženým adiktologickým problémem je skutečně komplexní. Rada vlády pro koordinaci protidrogové politiky založila v minulých měsících právě pracovní skupinu pro děti ohrožené adiktologickým problémem, kde jsme už vytvořili, definovali spíše jednotlivé oblasti, které jsou důležité pro spolupráci, pro vlastně vytvoření celého systému, tak, aby spolu hlavně komunikoval, protože, jak už bylo i řečeno, je mnoho institucí, které se nám pohybují okolo dětí, když to zjednoduším, a je potřeba jednak si říct ty mantinely, ty kroky, kdo za co by měl být zodpovědný a zároveň jak s kým by měl spolupracovat. Velmi si cením přístupu odborné společnosti pro praktické dětské lékaře, je to tak, říkám to správně, název, s tím, že skutečně vidíme tu jejich snahu opravdu řešit s námi tyto problémy, posunovat tuto oblast dál. Stejně tak, jako při Společnosti pro návykové nemoci vznikla sekce dětské adiktologie, takže je vidět, že skutečně ze strany odborné veřejnosti je o tuto oblast zájem, je o tuto oblast snaha ji řešit. Na druhou stranu, skutečně, jak už bylo zmíněno, ta celospolečenská tolerance zejména k legálním návykovým látkám je bohužel stále ještě vysoká. Nicméně, jak už bylo řečeno ze studie HBSC, která se věnuje 13-15 letým, my jsme minulý týden odbor protidrogové politiky úřadu vlády zveřejnili výstupy Evropské školské studie, která se věnuje 16 letým studentům. Zveřejnili jsme vlastně trendy, které kopírují trošku výstupy HBSC studie. To znamená, kdybych to měla souhrně jednoduše uvést, pokračuje pokles užívání návykových látek, včetně výskytu rizikových forem. Bohužel nám ale dochází k vyrovnávání rozdílů mezi chlapci a dívky, přetrvávají rozdíly mezi studenty podle typu studované školy, ale dochází taky zároveň, což je pozitivní zpráva, k posunu první zkušenosti do vyššího věku. V listopadu budeme vědět, jak jsme na tom v mezinárodním srovnání právě v této věkové kategorii. Nicméně pozitivní trendy jsme nastartovali. Já pevně věřím, že se nám je podaří udržet, ale ta situace stále ještě není taková, abychom byli spokojeni. A proto jsem velmi ráda, i že vlastně přicházíme s tímto, nebo odborná společnost přichází s tímto nástrojem, který je dalším kamínkem vlastně do mozaiky celého toho systému, který by měl dál spolufungovat. Děkuji za pozornost. Tak děkuji a poprosím pana doktora Kabíčka. Dobrý den.
Dobré dopoledne. Já jsem pediatr a dorostový lékař. Pracuji na pediatrické klinice v Thomayerově nemocnici v Praze Krči a můj bezprostřední kontakt s dětmi a dospívajícími, kteří mají problém s návykovou látkou, je skutečně v denní praxi a o nočních službách. Ročně nám přichází 20 až 24 dětí a adolescentů s těžkou intoxikací alkoholem. Většinou je to záležitost nočních služeb a ten věk je od 10 let výš. A tak 8 až 10 případů ročně souvisí s jinými návykovými látkami a bývají to také závažné stavy. Kromě toho v rámci svého zaměření pediatrii, dorostového zaměření, se snažím promýšlet, jak pediatrii zapojit do prevence návykových látek. A dnešní moje role je ukázat, jaká je zkušenost našich adolescentů s návykovými látkami. K tomu máme už částečně zmíněné dvě velké dlouhodobé studie, které se u nás dělají velmi pečlivě. Jednak ten ESPAD, Evropskou školní studii o alkoholu a jiných drogách, zabývá se 16-letou populací. Jenom krátká informace, jak se to dělá o metodice. Je to sice dotazníková akce, ale velmi sofistikovaná, oddělená po všech typech škol, oddělená od pedagogického personálu, samozřejmě anonymní, a dělá se u nás u toho ESPADu po 4 letech, u té VHO studie, která je zaměřená daleko šířeji na vůbec zdravotní chování a životní styl dětí a adolescentů. Tam je to v 11 a v 15 letech a ta metodika je podobná a ty výsledky jsou podobné a dobře ukazují tu dynamiku zkušenosti našich adolescentů s návykovými látkami. U toho ESPADu tam bych ukázal několik dat. Dělá se u nás už od roku 1995, vždycky znovu říkám po 4 letech. Dělá se to v 35 evropských zemích a my jsme jedna z nich, která vždycky se tam do toho systému zapojila. A tady už první srovnání s Evropou, tohle je trošku historický obrázek, já jsem vybral parametr, ve kterém jsme byli dlouho na prvním místě v Evropě, v tom roce 2011 a taky 2007 jsme byli jednoznačně na prvním místě v celoživotní zkušenosti s kanabinoidy u 16-letých. Vidíte, jak tam svítíme tou červenou nejhorší barvou, sever Evropy, Evropy daleko lepší, špatná situace také ve Francii. Tady už to máme v roce 2015, stejný parametr, stále ta červená ošklivá barva, ale už na nižších číslech, tam to bylo až 43%, tady už to bylo kolem 35%. A to poslední srovnání, to jsem si půjčil z té studie VHO, protože tu máme z roku 2018, je to u 15-letých a je to kolem 20%, ale všimněte si, že tou barvou jsme přece jenom šli do evropského průměru, nejsme úplně už na prvních místech a dostali jsme se do vysokého evropského průměru. Tady už ta nejnovější data, publikovaná v současné době v časopise Zaostřeno na drogy, to je ESPAD 2019 a dynamika té zkušenosti s těmi základními ilegálními návykovými látkami. Vidíte, jak u těch konopných látek, jaký to udělalo oblouk od těch 21,8% až do 45%, ta kulminace 2007-2011 a dneska přece jenom mírný pokles. Extáze, stále ale pozor, vysoká čísla, zkušenost 16-letých 3,6%, pervitin 1,5%, velmi nebezpečná skupina syntetických halucinogenů, hlavně LSD, taky vysoká zkušenost 3,5% a mírně se zhoršující situace u kokainu. Samozřejmě informace o alkoholu, který je velkým problémem pro naši mládež, reprezentovaným skutečně komplikacemi těch akutních intoxikací, který je velmi mnoho. Tady jsem vybral parametr, který je velmi závažný. Pití nadměrných dávek alkoholu při jedné příležitosti v posledních 30 dnech je definováno velmi vysoko. Ta nadměrná dávka je 5 a více modelových sklenic alkoholu při jednom posezení.
to znamená půl litru piva, 2 deci vína anebo 5 panáků a více panáků destilátu, tak vidíte, že tímto způsobem ty páteční večery tráví přes 38% našich 16-letých. Tak to, přestože vidíte pokles, který ale nejde dál v tom posledním měření, tak to je číslo obrovské a je třeba s ním dále něco dělat všemi způsoby ve společnosti. Tady ještě srovnání tohoto parametru z posledního ESPA do 2015, tak vidíte, že ta naše barva je druhá nejhorší, že je to vysoký evropský průměr, tu červenou barvu má Rakousko a ty přísloveční dánští studenti, tak to je na prvním místě a my hnedka v závěsu. A dovolte několik bodů na závěr. Zkušenost naší mládeže s návykovými látkami je vysoká. Z prvních míst v Evropě jsme se posunuli do evropského, spíš vyššího evropského průměru, ale objevují se další rizika na sociálních sítích, excesivní hraní počítačových her, například třeba nárůst konzumace energy drinků a tak dále. To všechno přispívá a sumuje ta rizika v té oblasti. A ten poslední bod, ten náš dnešní hlavní, řekl bych, že praktičtí lékaři pro děti a dorost mají skutečně jedinečnou šanci využít svoji autoritu a přátelsky pohovořit s tím adolescentem a metodicky správně, zdravotnicky, jaksi argumentovat proti návykovým látkám. My jsme to zatím vyzkoušeli ve 2 poměrně rozsáhlých studiích a ta efektivita je prokázaná. Děkuju za pozornost. Tak já děkuji a ujmu se závěrečného slova teoretického a pak budete mít prostor samozřejmě pro diskuzi. Ano, já jsem si říkala, že mi něco chybí. Tak mnohé tady bylo řečeno, takže já se budu snažit teďka vás obrátit vyloženě k té praxi a budu se snažit být stručná, protože na konci prezentace budete mít odkaz, kde vlastně můžete přímo manuál najít a můžete se podívat, jak je to skutečně tedy vyrobené. Tohle to je tedy jeho krásná grafická úprava. Momentálně máme tedy v elektronické verzi a každým dnem bude tisková verze, tak aby každý praktický lékař mohl dostat svůj jeden výtisk do ordinace i v tiskové formě. Tady vidíte, že to skutečně není výmysl jednoho člověka, ale tady vidíte autory, kteří se podíleli od počátku až do dalšího recenzování na tomto materiálu. Je to prostě multidisciplinární, multioborová záležitost a nelze jaksi to nechat na jednom člověku. A jsme tedy rádi, že tuto práci i teď finančně podpořilo Ministerstvo zdravotnictví právě tedy podporou toho tisku. Ten screening krátká intervence musí být součástí ovšem celkové strategie prevence zneužívání návykových látek, která musí probíhat celou společností. Samozřejmě, že tak, jak to řekl kolega přede mnou, tak my jsme asi od toho, abychom skutečně podpořili, přátelsky hovořili, na druhou stranu musí být ta určitá represe, která je tedy převážně v oblasti zákonů a dodržování zákonů, to znamená například prodej alkoholických nápojů a tabáku dospívajícím, určitá i společenská tolerance k užívání návykových látek v souvislosti tedy s řízením a tak dále, takže je to i o této určité důslednosti. Tak, jak bylo řečeno, metoda screeningu je podporující, přátelská a výhodou je, že je individuální, to znamená při tom pohovoru s tím, já nevím, jak my u nás máme říkat pacientem nebo klientem, že občas jsou děti pacienty a občas jsou klienty, když provádíme preventivní prohlídky a preventivní záležitosti. Mnohdy se nám svěří i s věcmi, které ani neřeknou vlastním rodičům, takže to je právě ta výhoda nás, dětských praktiků. A to, co za mě je důležitý, a myslím si, že i jsem se v tom utvrdila teď, jak jsem slyšela své předřečníky, my se snažíme hovořit s dětmi ve 13 letech, dokonce už jsme tedy říkali, zda nemá smysl v 11, ale já teda v praxi musím říct, že za mě by to asi nepadlo úplně na úrodnou půdu naprosto u všech, protože tam jako ta povědomost ještě není tak vysoká. Určitě jsou tam jednotky, kdo má nějakou zkušenost, ale těch 13 let mi přijde rozumných jednak z toho důvodu, že oni už jdou do toho
jakoby dospělejšího v uvozovkách chování ve smyslu, že komunikují poměrně racionálně a už si dokážou uvědomit i ty negativní stránky. Takže tam si myslím, že je to dobrý. A tam já vnímám ten primární preventivní aspekt, protože těch dětí, které ve 13 letech užívají návykovou látku, i když, to ještě řeknu, musíme se dávat skutečně velký pozor, není tolik a tam je ten důvod k tomu s nimi hovořit a utvrdit je v tom, že dělají správně, že mají názor na to, že takovéto chování je nedobré, že jim nic dobrého nepřinese a namotivovat je k cestě úplně jiné, sportu, jiným kroužkům a tak dále. A druhá věc je, že oni se dostávají v tuhle chvíli do tlaku i svých vrstevníků a snaží se dělat tak, aby zapadli do nějaké skupiny věci, které ale jakoby někomu imponují, ale nejsou zrovna jaksi dobré. Tudíž to, že my je utvrdíme v tom, že to ten jejich názor je správný, tak oni berou jako takovou určitou podporu a jako takové povzbuzení toho svého chování. Takže tam si myslím skutečně, že je právě ten preventivní aspekt. Další, nebo to, že to je právě na nás, nebo nejenom na nás, ale ve spolupráci s námi, je právě ta charakteristika oboru praktické lékařství pro děti a dorost. Jednak jsem řekla o tom pohovoru, o tom, že máme za léta, kdy s dětmi pracujeme, u nich důvěru, že jednak i prostředí našich ordinacích je přátelské, není to nějaká cizí ordinace, kde se bojí, co se bude dít, ale znají nás. A pak ten tedy manuál, kdy máme tedy skutečně i odborný podklad a návod, jak s těmi dětmi pracovat. A určitě důležité je to, co už tady bylo zmíněno, že i my jsme na té naší úrovni práce zvyklí, jak si spolupracovat s nejrůznějšími, ať už jinými obory, anebo i různými rezorty, a to si myslím, že je právě ta výhoda. Tak, cíl manuálu je určitě jasný, to jsme prostě už tady několikrát vlastně řekli, to znamená my, abychom byli vybaveni teoreticky, aby jsme uměli odborně odpovědět, aby jsme věděli, jaká rizika dětem hrozí, abychom uměli zhodnotit aktuální stav a na základě toho aktuálního stavu, abychom uměli s dětmi tedy pracovat dál. Ten manuál se skládá tedy v tom případě, vyplývá to z toho, co jsem řekla, z teoretického základu, kde jsou všechny ty teoretické věci, které lékař prostě musí znát, aby dokázal se dobře orientovat. V praktickém provedení potom jsou návodné algoritmy formou určitých karet, jak jsem řekla, verze tištěná, verze elektronická. Tady vám jenom tak v rychlosti ukážu, tak to vypadají vyloženě ty návodné karty. Tohle to je ta karta nejčastější, s kterou pracujeme. To znamená karta, kdy právě při tom pohovoru chceme vědět, jak je dítě úspěšné ve škole, protože všichni víme, pokud dojde k užívání návykových látek, že se ty děti velmi často ve škole zhorší. Jaké mají zájmy, jestli to není tedy jenom gaučink, ale jestli tedy občas třeba sportují nebo hrají na nástroj a tak dále, co je zajímá. A pak už se tedy přímo ptáme na tělo. Jestli už tedy dítě má zkušenost s nějakou návykovou látkou, já teda můžu říct ze své praxe, že nevím, jestli se to úplně vymyká, ale v těch 13 letech jsem nezaznamenala zatím za tu dobu, co to dělám, tolik dětí, které by vyloženě jako byly kuřáci nebo měly opravdu v takovém množství zkušenost s cigaretou. Samozřejmě, že někdo může trošku, jak si neříct pravdu, ale ono na těch dětech, když už je člověk zná nějakou dobu, tak poměrně pozná, jestli mě houpe nebo ne. Ale to, co teda mě jako velmi mrzí, a to je to, co je, o čem jsme tu hovořili, vysoká tolerance k užívání alkoholického nápoje. Prakticky téměř každé 13-leté dítě, s kterým jsem hovořila, má zkušenost s alkoholem. A schválně, jestli mi někdo řekne, od koho si myslíte, že ho dostává? Od rodičů. Jo? Tam skutečně on, tatínek mi dal trošku, maminka mi dala jenom tak lehce napít a tak dále. Takže to si myslím, že je velmi alarmující a odpovídá to skutečně té vysoké toleranci alkoholu. Naštěstí valná většina dětí má aspoň náhled na to, že s někým, kdo pije alkohol před jízdou, by si nesedla do auta, tak aspoň, že tohle. Co se týče zkušeností tedy s drogami v těch 13 letech, já jsem teda zatím vyloženě žádné takové dítě neměla. Ale proto je to podle mě ten preventivní charakter pohovoru v tomto věku.
Pak tady jsou karty, kde prostě hodnotíte ten stupeň, podle toho máte návod. Je tady i návod na vyšetření, pokud už zjistíte, že tam skutečně se něco děje, to znamená, co by měl ten lékař udělat, zjištění teda, s čím se to dítě potýká, a zase ty návody, kde, jak máte s tím dítětem komunikovat, pokud nemá ten problém, nebo pokud má nějaký v uvozovkách drobný, ale neberte mě za slovo, to nikdy není drobný problém. A jsou tu samozřejmě, to je pro ty jednotlivé diagnózy, jsou tu samozřejmě i pokyny, jak si s rodiči pracovat, a je tady i možnost, a to je, myslím, důležité, vytvořit si právě v té spolupráci v tom svém regionu možnosti, kam se obrátit, pokud tedy už potřebujete i nějakou další pomoc, buď jiné sociální intervence, nebo už terapeutické intervence. Takže za mě určitě důležitá je právě tedy ta primární prevence, to znamená předejít tomu, aby ty děti do toho úplně spadly. Pak teda samozřejmě ten časný záchyt, tam si myslím, že zase jsem si asi potvrdila, že je rozumné znovu se bavit s dětmi v těch 15 letech. Tady mluvíme o plošném jaksi hovoření. To znamená, tam už můžeme skutečně zachytit, ale ještě doufám, že jsme na nějakém začátku, v kterém se můžeme pohybovat. Byl tady citovaný zákon, já jenom chci upozornit, že ten zákon ale je vlastně stavěný tak, že tam už máte povinnost, pokud už máte podezření, že to dítě něco vlastně už je tam aktivní, teda nějaké užívání. Takže tam si myslím, že v těch dalších letech samozřejmě, že by bylo ideální, abychom jaksi s těmi dětmi mohli hovořit dál a dál, ale to už by mě asi kolegové teda praštěli po hlavě, když bym budu dávat další a další rozšiřování nejrůznějších preventivních prohlídek, protože kde kdo na nás chce, abychom dělali další a další věci. Tak tam si myslím, že už by to v tom starším věku mělo být skutečně cílený na ty děti, kde v 15 zachytíme, že se tam něco děje, nebo vidíme rizikový zevní nějaký faktory, že jo? Což my zase víme, protože známe tu rodinu. Samozřejmě, že větší sklon k tomu mají děti třeba z nedobrých rodinných situací, šikana ve škole a tak dále, všechno tohle může působit, a to si myslím, že je důležitý tohle to dělat. Důležité je, aby měli ty děti přístup k terapii. Ne všude je to opravdu ještě tak dobré, abychom takzvaně měli kam to dítě poslat. O účinnosti studií už hovořil kolega, a právě proto, aby teda lékaři, kteří se tomu skutečně budou dobře věnovat, a já jsem přesvědčená, že takových je hodně podle toho, jak hovořím s kolegy, tak spolupracujeme i s pojišťovnami a snažíme se, abychom rozjednali nějakou odměnu ve formě bonifikačního kódu. Dle mě je to na poměrně dobré cestě, jenom prostě teď záleží na tom, abychom to opravdu upravili tak, aby to bylo i toto možno do té praxe zavést. No a tady teda, jak jsem slíbila, máte odkaz, na kterém můžete najít přímo tedy celý ten manuál, a bude tedy vyvěšen i na stránkách ministerstva, i na stránkách naší odborné společnosti, nevím, jestli i na stránkách úřadu vlády, tak omlouvám se, ale ty jsi taky zkazila název mý odborné společnosti, takže i na úřadu vlády, takže i tam najdete. Takže děkujeme za pozornost, já si ještě dovolím vám představit paní magistru Štávkovou, nezmastila jsem to, předsedkyni už tady zmíněné sekce dětské a dorostové adiktologie, která byla tak laskavá a přišla do diskuze. To znamená, pokud byste chtěli se i na ní obrátit s nějakými dotazy, tak je to dobré. A paní magistra Viletová, ta mě teda asi potom praští hnedka, jak vyjdeme tady z toho, protože je to osoba, která se zajímá o tuto praxi a je z mého kraje, já jsem z Plzně, a ta se u nás zabývá reformou psychiatrické péče a i adiktologické jaksi služby nebo takové ty neziskové organizace a tak dále patří do jejího určitého ranku, takže paní magistru případně můžete také oslovit k nějakým dotazům. Tak, prosím, dotazy. Ano, pan Kulhavý. Je to 5 a více modelových sklenic alkoholu vypité při
5 půl litru piva, 5 2 deci vína a nebo 5 panáků, je to přibližně stejně alkoholu a z toho potom jistě rezultují ty hospitalizace, které jsem citoval na začátku. Já jsem to ale pochopila taky tak, teda musím říct, takže je dobře, že, na to padl dotaz. Ano, a je to stejné množství alkoholu. Tak já budu mluvit za sebe, protože nemůžu asi úplně mluvit za všechny ostatní, budu mluvit za sebe, jak to teda probíhá u mě. Je pravdou, že na této edukaci se většinou shodneme v okamžiku, kdy ty rodiče přijdou s tím, že je dítě unavené, že bych ho měla vyšetřit, protože je nemocné. A když rozebereme samozřejmě režim dítěte, to jestli se pravidelně stravuje, to jestli chodí do tréninku 5x za týden a ještě má v sobotu v neděli zápas, a to jestli teda s odpuštěním kouká do mobilu do půlnoci každý den, tak pak se skutečně dostaneme k tomu, že tam je natužívání mobilů, tabletů, prostě těchhletěch látek. Takže asi tak je to jaksi prakticky. Co se týče těch různých drinků, tak to tedy musím říct, že je to v podstatě, to dělám na základě toho, že chci vědět, co taky ty děti dělají. Ono to se týká spíš třeba dorostenců, oni ty kluci teďka, že ho chtějí dobře vypadat a tak, takže různě posilujou, k tomu jedí nejrůznější proteiny a podobně. Takže tam se tomu věnujeme taky a musím říct, že jsem i měla zkušenost, že skutečně jeden takový hoch měl vysoké hodnoty v rámci prostě ledviného hospodářství. Takže skutečně na to dávám pozor a s těmi dětmi, když mi řeknou, jaký sport dělají, nebo co dělají, nebo jak se chovají a co dělají ve volném čase, tak jako se snažím samozřejmě mluvit. Jo. Takže je faktem, že asi je to někde na začátku. My už jsme se teda vlastně, že děláme většinou na podzim takzvané zdravotnické fórum, které letos teda bohužel nemůže být díky této situaci a věnujeme se tam i těmhletěm novým formám a upřímně i kolegové potom volají. Takže já doufám, že nás COVID nevyřadí na dosmrti z nějakých takovýchhle činností a že příští rok se takovéto setkání zase bude moct jaksi uskutečně tyhle ty věci určitě nejsou ty, na které bychom teďka nemysleli. Tohle to berme jako určitou první vlaštovku, vzhledem k tomu, že už se dalo navázat na nějaký ucelený materiál, ale rozhodně to ostatní bude následovat. Jestli můžu taky k tomu, v té klinické naší praxi, jestli se tam můžou objevit ty nové hrozby, určitě mohou. My jsme si už zvykli u našich pacientů v dospívání dělat i takzvaný psychosociální screening, a to u všech. To znamená podrobně se zeptat na školu, podrobně se zeptat na volný čas a potom důvěrně i na ty negativní návyky. A pokud tam něco malinko se naznačí, tak je třeba jít dál, tam se třeba objevují ty nové hrozby a následuje potom třeba psychologické vyšetření a tak dále. Tak je to konkrétní, ale skutečně to zajištění tím psychosociálním screeningem, to by mělo být dneska v každém chorobopisu a já si skoro myslím, že už je dneska. Tak v rámci preventivních prohlídek samozřejmě je to taky, ale nemyslím si, že je to ještě tak jako intenzivní. Jak zprostředkovat teoreticky tu zkušenost, aby mohli ti lékaři hovořit
bylo jasné, že mluvíme teoreticky v nějakých jenom takových látkách, proto tam říká specificky pro tu mladé. Určitě, já vám řeknu zkušenosti, které máme i z našeho kraje, protože jsem vedoucí dětské dorostové adiktologické ambulance v Kladně a v okolí, takže my s pediatrama naštěstí díky bohu spolupracujeme. Je pravda, že pediatři nevěděli, jak se mají děti ptát, netušili, jestli mají u toho být rodiče nebo ne, protože to je velmi citlivé téma a uvědomovali si, že nejenom děti, kteří neužívají látky, ale i ty, kteří užívají, prostě lžou, protože se bojí samozřejmě následku. Takže nějaké zkušenosti máme, mluvili jsme s pediatry, můžu potvrdit to, co tady už bylo několikrát řečeno, je tam vždy příjemná atmosféra, protože děti vyrůstají s pediatrem od narození, takže ho znají a berou ho jako autoritu. Takže pokud se povede, že preventivní prohlídka probíhá bez rodičů, tak je velká šance, že dítě se pediatrovi svěří, mluví o tom, jaký má volný čas, co dělá, respektive spíš nedělá, protože máme zkušenost, že čím méně děti mají organizované aktivity, tím více mají sklon užívat návykové látky. Je pravda, že ne všichni pediatři jsou ochotní, ne, že by nechtěli, ale z hlediska času a také proto, že možná nebyli, neměli ten screening, který teď je v tom úžasném manuálu, takže my jsme za to hrozně moc rádi. Kvitujeme to a vidíme to jako úžasný pokrok, protože prostě ten první záchyt u těch pediatrů je moc důležitý. No, na to navážu, nejde jenom o energetické drinky, ale v poslední době řešíme hodně závislosti i na jiných látkách, jako je například cukr, psychofarmaka, které už tady zazněly několikrát. Není to tak jednoduché u babičky a u dědečka ze šuplíku vytáhnout léky a smíchat je s čímkoliv, co je zrovna po ruce. Bohužel to se děje velmi často. A ještě bych přidala jeden takový nešvar, a to jsou čajíčky, takzvaný, které se dají legálně koupit nejenom na internetu, ale i v různě v čajovnách, které mají podobné účinky jako například marihuana. A to ať už buď to stimulační nebo sklidňující, které jsou dostupné, takže ani rodiče si nevšimnou, cože to vlastně ráno děti pijou. Jenom jestli to k tomu mohu jenom takovou poznámku. Já ty pohovory dělám bez rodičů samozřejmě, to dítě si vezmu vedle a tak jako spolu mluvíme, jak se máš, co děláš a k tomu jako takhle, jo, aby to dítě jaký trošku roztálo, že jo, protože samozřejmě jinak minimálně do 15 let má rodič vlastně naopak povinnost přijít na preventivní prohlídku s dítětem, ale tyhle ty záležitosti skutečně teda řeším mimo ty rodiče. Pokud tam najdu nějaký problém, tak pak samozřejmě individuálně hovoříme s rodiči, ale ne ve smyslu zmlaťte ho, ale ve smyslu, co se doma děje a pozor, jako měli byste a tak dále. Jo. Naopak, když to dítě je jakoby dobré, tak jako, to tak jako kvituju, máte výbornýho syna, dceru, prostě rozumní, blabla, jo, aby prostě i to dítě cítilo tuhle tu podporu. Já ještě můžu doplnit, mě tady velmi zaujalo to, co jste říkali, že je důležitý, aby pediatři, ale zároveň chválili a podporovali děti, kteří neužívají návykové látky. Já se právě setkávám jenom s prevencí takovou, že někdo přijde do škol, anebo ať už k lékaři a říká, tohle je špatně, tohle neděli a tak dále, ale málo kdy zazní to, jak ty žiješ, je v pořádku. A to mi přišlo úplně nejúžasnější z toho všeho, co jste dneska říkali. Já bych to taky skoro viděl jako nejlepší věc, že celý ten systém přátelského poradenství má taky primárně preventivní aspekt. Když my na to máme ten krátký dotazník krav, když ho vyplní nula, to znamená, že neužil, tak ho pochválit, že má zdravou cestu, protože on velmi často, to jsme řekli, rodičům se nesvěřuje a tak dále, ale velice často už je pod tlakem vrstevníků to v pátek, o víkendu zkusit a tohle ho může překlopit na tu zdravou cestu. Podpořit ho a být přátelský a důvěrný. Přesně tak. Já na to navážu, ono je to totiž, tenhle ten tlak je skutečně strašně nebezpečný, zvlášť samozřejmě u dětí, které mají aktuálně problémy. Že? Mám konkrétně prostě dívenku, která je tam prostě problém jakýsi sociální, nebudu to víc rozmazávat, a tohleto dítě někde potřebuje jakoby mít určitou jistotu a vynikat, tudíž se přidá k partě
kuřáků a tak dále a bude kouřit taky. Ono jí to zase až tak významně nenechutná, ale prostě je to něco, čím se někam zařadí a kde má nějakou jistotu. Jo. Takže tohle to je to nebezpečný a já jenom zase, já jsem tím teda už asi úplně otravná, ale jenom si trošku rejpnu. Tohle dělají vlastně praktičtí pediatři samozřejmě. Pan doktor se tím zabývá jako ne praktický pediatr, ale ve spolupráci s námi už dlouhý léta. Jenom jde otázka, jestli ty praktičtí pediatři ještě za nějaký 2-3 roky existovat budou a jestli teda budou schopni teda tu intervenci dělat, protože zatím to upřímně vypadá, že ne. Takže to si myslím, že je další otázka, úkol bohužel teda pro někoho jiného než tady pro nás, protože my tady, co sedíme, tak jako křičíme už dlouhý leta a evidentně to jde spíš cugrunt. Takže tohle je důležitý a tady je důležitý, aby si někdo uvědomil, že ten terén musí být hlavně zasanovaný. Tam musí být lidi, kteří chtějí tu práci dělat. A ono dneska, já to řeknu ošklivě, ale já patřím k mladší generaci. Jo, je mi dost. Jo, když si prostě dneska vemete, že generace mých kolegů, kolegyně je 60, 65, 70, 75, tak buďte v tomto věku aktivní a chtějte dělat spoustu věcí navíc a žijte s entuziasmem. No to teda asi dost těžko, že jo? Takže pokud si prostě skutečně nevybudujeme jaksi mladou a vzdělanou generaci, ne, že se řekne, to se všechno naučíte v nemocnici, ne, v nemocnici se to nenaučí. Se mnou, když tam budou nějakou dobu, tak budou vidět, co všechno dělám. Takže tohle je třeba, aby skutečně už někdo ale začal říkat nahlas a aby se s tím někdo začal zabývat a ne to jenom říkal. Jestli můžu, tak dokonce existují odborné studie ze zahraničí, že lékaři pod 40 let na tyto aspekty preventivní a krátkou intervenci reagují mnohem lépe než na 40 let. Tak já už jsem výjimka. Dost dlouho teda. Tak někdo další? Mohla bych ještě doplnit, teď napadlo, že by to mohla být důležitá informace. V rámci sekce dětské dorostové adiktologie jsme vytvořili web, na kterém najdete páteřní síť adiktologických služeb pro děti a dorost. A adresa je www.dada, jako zkratka dětská a dorostová adiktologie, takže dada.info.cz. A tam vlastně najdete veškeré služby, které se zabývají adiktologickým problémem pro děti a dorost ve všech krajích v celé republice. Tak to je určitě důležité. A pak je otázka samozřejmě těch krajových kontaktů, to je další věc, jo, to určitě ano. Tak, nikdo už nemá? Tak, no, Alenko? Době se otevírá také i vyhláška o preventivních prohlídkách. Tady ta skupina zainteresovaná opravdu do tvorby manuálu a posunutí těchto věcí dopředu vlastně opravdu zvažovala, aby toto bylo opravdu i součástí vlastně té aktualizované vyhlášky. Myslím si, že je ale hrozně důležité, aby nejprve vůbec ten nástroj byl, manuál byl prostě uchopen, podpořen opravdu co největším spektrem praktických lékařů pro děti a dorost. A věřím, že se nám to jednou povede a jenom tady také sdílím ty obavy paní předsedkyně společnosti, abychom opravdu tady podpořili co nejvíce vlastně rozvoj skutečně toho primárního praktického lékařství v dorostním prostě pro děti a dorost. Jde to za ministerstvem, rozumím tomu a beru to jako takovou výzvu, ale to my se známe a dlouhodobě toto řešíme a není to úplně jednoduché. Tak děkuju. No já jenom teda musím říct, že to nejde jenom za ministerstvem, protože tam ta vůle byla, ale jde to především za politiky, který se bohužel do této situace jaksi vnořují víc, než by měli.
Já jenom zareaguju krátce na tu poznámku, co jsi říkala o té vyhlášce. To je to, o čem jsem mluvila. My nemůžeme prostě na lékaře nakládat další a další povinnosti do vyhlášek, protože když naložíme další povinnosti a nebudou za to mít ocenění své práce, protože teda, pardon, ale nás to fakt živí, jako my neděláme jenom z toho entuziasmu, tak prostě to dělat nebudou. Jo? Takže skutečně já jsem ráda, že se to podařilo teď tak, že takto, že půjdeme nějakým tím systémem, doufám, těch bonifikací a spousta lidí si to zažije a nebude s tím potom problém, že jo? Ale jde o to, aby byli. No. Tak jestli už nemáte nic, já poprosím pana předsedu o zakončení tiskové konference.